Dobré ráno všichni. Je 19. prosince. Je skoro 10 minut před pátou ráno. A já vás dneska zabírám s sebou a zkusím přes dnešní den pouvažovat o tom, co nás čeká v neděli, na čtvrtou neděle adventní. Dnešní den začínám ranní bohoslužbou, pak ještě bude zpovídání a to všecko ve Frýštátě. Přijde den, který má přijít a neomeška se. A už nebude třeba se bát, neboť On je náš Spasitel. Ve jménu Otce i Syna i Ducha Svatého. Amen. Pán s vámi. I s tebou. A duchom byli si vědomi, že u Boha není nic nemožného. I když my si už myslíme, že se to nestane, že to třeba nebude. Vzpomeňte si na Zachariáše. Vzpomeňte si na Alžbětu. U Boha všechno je možné. Všechno se může stát. Pomalu přicházejí přáníčka, za které vám moc děkuji. Dneska ještě máme pohřeb otce Adama Rudského, který byl u mě kazatelem na primičním mši svaté ve Fulneku. Dneska ještě jdu i za bývalým farářem z farnosti Prostřední Sucha, otcem doktorem Milanem. Doufám, že nám něco řekne. Tak budu se snažit, aby otec senior nějak nás povzbudil. Uvidíme, jak to dopadne. Nic neví, že mám s sebou kameru. Milí přátelé, tak jsem rád, že můžu být tady u našeho milého otce seniora Milana, který tady působil v Prostřední Suché tolik roku. Otče Milane, jsem rád, že jste mi tady nevyhodil, ale vzal tady i k sobě a předal takové i ty zkušenosti týkající se farnosti. Rád budu, když pozdravíte naši farní společenství. No, je to skutečně překvapení. Věděl jsem sice, že otec Adam přijde na návštěvu, ale že by mě žádal o takovouhle službu nebo službičku. Já jsem opravdu rád, že jste jako s tím souhlasil. Jinak vím, že to bylo těžké pro vás. Rozhodně jsem bych nikoho nevykazoval, nic takového. Kdo přišel, tak jsem vždycky rád pohostil. No. Pohostil bych nejrůznějším způsobem, ale otec je tady autem, čili jedno pohoštění odpadlo. Že? No a potom tady lahutky nějaké cukroví. To také, že to tak, no tak co s tím. Víte, měl jsem dneska takový pěkný zážitek, i když smutný, ze smutného pramene. Viděl jsem v televizi pohřeb kněze Adama Rudského, no a tam všude se vyprávělo, jak on prostě lidem rozuměl a měl je rád a tak dále. No a byl to pro mě velmi hezký okamžik. I když už třeba nejsem v takové permanenci, jako jsem býval a nemohl jsem nějakým způsobem už využít to, co jsem buď načetl nebo přečetl, nebo co mi, kdo mě řekl a tak dále. To už prostě tak nějak nejde. Ale mám radost z toho, že prožívám tento prožitek v tom
okamžiku, že přišel kněz, který mi taky udělal radost, můj nástupce. Víte, ono se vždycky říká, přijde druhý a potom někdy ty vztahy jsou takové jakési napjaté. Já myslím, že z naší strany žádné vztahy napjaté nejsou, ale jsou to vztahy přátelské. A tak když jsem byl vyzván, abych něco vám řekl, tak vás taky jaksi pěkně pozdravuju. Není to nějaké učesané, protože je to pro mě překvapení. No, no. Neříkal jsem. Dostal jsem aj vynadané, že jsem to měl dříve domluvit. No jo, to by se člověk připravil. No, by se bral nějakou tady knížku, že, které tlačí a pořád čtu. A mám to nachystané také pro vaši knihovnu, že. To děkuji, pošlu. Ne? Dvě jsem tam už poslal po otci Jáhnovi, jestli už to tam je dáno, nebo není, to nevím. No takže pořád čtu, no ale nebyl jsem připravený, protože jak jsme se teď si učili nějakým jazykům. Vždycky jsem říkal, víte ono, bez knihy a bez slovníka není Adamka latiník. Takže když někdo za mnou přijde nějak tak ex abrupto, aby člověk něco řekl, no tak na to nejsem jaksi dělaný. No ale abyste věděli, že my tu jenom nemeleme takové smutné a vele důležité věci, tak si dovolím otci Adamovi tady tak já nabídnout. Takových cukrovin, to jsem už vám říkal jako no, vždycky. A říká to také i vám, když to budete slyšet v kostele, že taková ta cukrovička radši ne. A teď musíte hodně dumat, co má rád. Dobře. Tak, děkujeme, no a taky jako přejeme v dnešní době asi hodně zdravíčka, protože to jako je důležité, no a i Božího požehnání. A také děkujeme, co jste pro tu farnost udělal. Děkuji, no a ať já se daří. Jsem ještě slyšel jednu takovou radostnou zprávu, že mám přijít 24. ledna k vám do farnosti, protože to už budu mít 80 roku pryč, pač to 23. bych se měl dožít 80. No. Tak jste všichni srdečně zvaní na mši svatou v neděli. Otec Milan bude jako hlavní celebrant, já se k tomu připojím a budeme slavit. Děkuju pěkně. Dali Pán Bůh samozřejmě. Mám moc velkou radost. Takže už se těšíme a vy jste všichni srdečně zvaní. No. Z celé republiky. Přijedte. S Panem Bohem, mějte se. Děkuji pěkně. Příbuzná Alžběta počala ve svém stáří syna a je již v 6. měsíci, ať se o ní říkalo, že je neplodná. Neboť u Boha není nic nemožného. Maria řekla, hle, jsem služebnice Páně, staň se mi podle tvého slova. Anděl pak od ní odešel. Tak zkusme se konečně podívat do evangelia, kterou jsme právě slyšeli a které čteme na 4. adventní neděle. Zkusme si představit panu Marii jako ženu, takovou jednoduchou, skromnou, která se nevyvyšuje. A do její běžného života přichází anděl a říká jí poslání, od které pochází od Boha. To znamená, říká Boží slovo. Že pro Boha není nic nemožného. A to všecko slyší v takovém běžném životě. Možná, že právě uklizela. Možná, že třeba vařila oběd. Nebo já nevím co, prostě dělala běžné věci, které dělá každý všední den. A v tom najednou přichází anděl, říká Boží slovo a Marie se dozvídá, že pro Boha není nic nemožného. Ano, přátelé, takový běžný den může se stát pro nás místem setkání s Bohem. Místem, kde se setkává člověk s Bohem. Věříš tomu, že je to možné?
Marie, slyši, u Boha není nic nemožného. Však to slovo je také pro tebe. U Boha není nic nemožného. No tak Panna Marie konečně vidí, že v tom běžném životě, v tom, co prostě prožívá každého dne, může zažít hluboké setkání s Bohem, může prožívat to tajemství spojení člověka s Bohem, může nasávat do svého života Boží přítomnost. Slyšíme, že Panna Maria byla milosti plná. Měla těch milostí hodně. Plno. A v tom byla krásná. Nejenom vzhledem zvenku, ale právě uvnitř. To byla krása. Ta krása naplňovala její život, její nitro. Tou krásou byl také i Pán Bůh. O kráse psal také kdysi Dostojevský, který říkal, že krása dokáže spásit svět. Teď tomu už jako rozumím, že právě krásou, tím, co je pěkné, je také i Pán Bůh. To, že Panna Marie byla krásná, to znamená, že ta krása byla v ní, že Pán Bůh byl s ní, že byla milosti plná. Co si o tom myslím, že Pán Bůh mě zná do hloubky mého života, že ví o mě všechno, že může být také ve mně, že i já můžu mít hodně božích milostí i že já můžu být krásný Bohem. Jsem si toho vědom. Zkusme proto dneska pozvat Pannu Marii do svého života, aby ona nás právě naučila to Boží slovo tak přijímat a žít tím Božím slovem, tak jak to udělala ona v běžném životě, v tom všem, co prožíváme během celého dne, povinnostech, které děláme každý den a jsou pro nás už všední. Zkusme tam najít tou Boží přítomnost, zkusme tam najít Boží slovo, vůle, která od něho nejvyššího pochází. Ať se mi stane podle tvého slova. Když souhlasíme s tím, co říká k nám Bůh, tak Bůh začíná v nás bydlet. Stejně jako to bylo u Panny Marie. Když ona vyjadřila, ať se mi stane podle tvého slova, tak počala z Ducha Svatého. A Bůh začal v ní doslova do písmena bydlet. Když já dokážu také přijímat Boží slovo, ať se mi stane podle tvého slova, Pane Bože, tak Pán Bůh také bydlí ve mně. A myslím si, že to je ta podstata Vánoc, aby Pán Bůh začal bydlet v nás, ve mně, v tobě. Když se narodí v nás, v tobě, to budou ty právě Vánoce, na které čekáme a které přinášejí to opravdové štěstí a smysl do života. Dámy a pánové, děkuji vám moc za pozornost, za to, že jste to vydrželi až do této doby. Přeju vám nádherný nedělní den a zase příště. Čau.